De ce util? Tam se, kde je čudil. Prosím, zde. Pojďte sem. No, pojďte sem ke mně. No, pojďte, pojďte. Kde pak jste byl, čuřile? Prosím, pane profesore, snědl jsem párek nevalné chutě a přišlo mi špatně. Dýchněte na mě. A? Cítím tabák. Prosím, pane profesore, můj otec je vášnivý kuřák a když spolu večer debatujeme o učivu, neboť nechce, abych ještě jednou opakoval, tak načichnu jeho silnými doutníky. Načichnete silnými doutníky. No tak nám přednesete básničku. Pavlásková se bude sešit z domácí kompozicí. Prosím. Prosím, pane profesore, já jsem nemohl napsat domácí kompozici, protože byl u nás strýc Rudolf a večer nám zasla elektrika. Máte stále výmluvy? Prosím, nemám. Zůstanete zde a přednesete nám básničku, pravil jsem. Štěstí. Báseň od Adolfa Hejduka. Štěstí. Co je štěstí? Můžka jenom zlatá, která za večera... Tož! To je nějaký přednes? Musíte recitovat s citem. Štěstí. Co je štěstí? Mužka jenom zlatá. Mužka jenom zlatá. Mužka jenom zlatá. Mužka jenom zlatá. To dovolte, skute, hrozné, sedněte si, když jste cynik. Mužka jenom zlatá. Jaký nálež nemá kouska citu v sobě. Studenti? Vy nejste žádný studenti. Vy jste barbaři. Mužka jenom zlatá. Tak dost. Básnička zůstane na zítřek.